Edík už se naučil jezdit vzadu, že? A my jdeme s Jiříkem na jednu fajn pracovní schůzku, na kterou se hodně těšíme. Jistě. Když už nic, tak vždycky jenom místě, že Jiříku? No, určitě. Tak, a vypadá to, že bychom mohli dělat spolu, že? Nikdy. Takže úplně super věc. Takže nám držte palce a my se moc těšíme, protože je to pro nás ova něco nového, je to nová příležitost, takže pokud to vyjde, tak to bude dobré pro všechny. Jo. No, takže my se moc těšíme a jinak Jiříku, co řekneš ke koupelně? Je to boj. Je to boj, že? Je to boj. Bojem to asi zůstane na chvíli. A chybí ještě toho hodně, že? Ale třetina je hotová. Třetina je hotová. Úžasný. Jiřík je opravdu velký držič. Musím ho pochválit, protože přijde opravdu z práce a jede do večera na koupelně, což si myslím, že je něco, co je obdivuhodné. Já si nedokážu představit, že bych byla v práci ještě šla někde jakoby sekat a montovat a já nevím co, no. Máš strašně velkou energii, jaké bereš vitamíny? Není možné, já ji budu chtít asi taky. No, jinak jste si mohli všimnout jedné úžasné věci, teda pro mě. Já jsem se rozhodla pro ten melír. Mám zkrácený kolik? Velký kus, Jiříka to moc nepotěšilo, že? Ale bylo to třeba. Bylo to třeba. Jinak je dobré říct, že mě stříhá vlastně Jiříkova sestra, která je šikovná a udělá mi to hezky. Já se v tom teda cítím líp a myslím si, že hodně lidí mě od toho odrazovalo. Taťka chtěl vyloženě třeba jdu ještě na Mikado, že? Ale já si myslím, že já nevím, no. Já už jsem od těch 17 na to nějak naučená a nemám ráda změny. Nemám. Takže já opravdu jenom od mých 17, nebo kdy jsem začala vůbec jako něco řešit s vlasama, jakože jsem já měla celý život dlouhé, tak to bylo jenom melír. Je žádný jiný experiment, asi kromě teda růžové pěny na vlase, co jste mohli vidět. Tak u mě fakt jako nehrozí. No a jinak jsem vám ještě chtěla ukázat tyhle ty náušnice. Ty mi přišly z AliExpressu a jsou opravdu mohutné a leskla červené kytičky. Fakt se mi hrozně líbí. A jenom vyloženě takto k takovýmhle černým šatům na zip. Myslím si, že ideální. Já mám ráda tu, jak se tomu říká? Ty méně cenost mi už hrabe. Čím víc, tím líp, no prostě. Jak se tomu říkám? Ty miniatura mi už fakt dneska střelí. Jak se tomu říká tomu slovu? Že nechci minimalismus nějaký. A říká se to v oblečení vůbec, nebo ve stylu minimalismus? V jednoduchosti je krása, aby jsme to skončili. Takže to je asi tak. Asi bych si už takovým náušnicím nevzala něco na krk. A už vůbec jako po dlouhé době mám nějaké výrazné náušnice, všiml jsi? Já vždycky jenom takové ty dňupky, že? Což je teda jako smutné a Jiřík má pravdu, je, že mám pěkný zásnubní prstýnek a nejsem naučená moc věcí, že? Na ruce. Ano, Jiřík se zlobí, což jako není ode mě hezké. Ale když já mám strach, že se s ním něco stane a víš, jakože... A já se naučím nosit hodinky, náramky a prstýnky. Slibuju. A budu tady dávat videa, jak mám krásné kombinace, protože jsem si s Alíkou objednala nějaké náramky, takže to mě donutí nosit i ten prstýnek. Ale já jsem jakoby pocitově nervózní, když mám jakoby náušnice nebo něco. Já úplně bych byla nejradši nosila i prostě to, víš, oblečení bez podprsenky a tak, prostě pohoda. A člověk, jak to nejde? Prostě více přirozenosti, což ale vůbec neodpovídá tomu, že mám melírele, že? Ale mám přírodní nechty. To se dneska cení, ne? Já jsem si je jako naučila, ať rostou. Což byl taky boj. Vzpomínáš si, jak jsem měla úplně ty nechty broubkované a byly nemocné a všechno. Pak jsem šla na ty umělé a to jsem si připadala jak fifla, že? Ale některé ty odstíny, takové ty jemně růžové Francie, to bylo pěkné, ne? Jo. To jo, to šlo. To kdybych měla nějaký problém s těma nechtama zase, tak bych šla do těch Francie. To je takové upravené a takové
No a jak to potom jako odrůsta, že to vydrží chviličku pěkné, tak to je dobré. Jinak, já jsem vám ukazovala právě ten lak na nechty a ukazovala jsem vitamíny, které teď beru a mám krásné dlouhé nechty. Jo, přírodní. Už by se šikli a zasloužili nějak namalovat na nějakou světlou růžovou nebo tak, že Jiříku? Nějaké třpitky. Já vím, ty to nemáš rád. On to nemá rád. On by nejradši, aby byla bez vlamelý růže, přírodní to děvče. No. Já vím, když ty seš na ty tmavou vlásky. Ale mi se zase líbíš. Jsem vždycky takový typ chtěla. Vidíš to? Tak aspoň tak jsem měla držet hubu radši, že? Teď jsem si nasrala. Máme se hledali a jsme na sebe zbyli. By jsme na sebe zbyli? Myslíš? Ale no tak. No tak. Já si to s ním vyřídím mimo kameru. Takže my se zatím loučíme. Držte nám palce a... Jinak jako Edíček za námi jako spinka. Ten už se naučil pěkně to... Vidíte ho? Ten se začal pěkně to učit, že už bude spinkat. A už tam skáká radostí sám. To je bomba. Taky jsem koukala, buch, do auta a už tam byl. No, my už se blížíme, takže já už se jdu soustředit. A držte nám palce, budeme to potřebovat, je to naše životní výzva. A tak, že? Jiříčku, ještě něco chceš říct? Ne. Ať si mají rádi, ať si mají hezky. Jistě. Jako, já střelím. Ať se mají rádi a ať nám pošlou nějaký tip na dovolenou, že? Protože my bychom chtěli v Česku, že jo? Ale my víme, kam pojedeme. My víme, kam pojedeme a už je to jako jisté? Jo. Takže my pojedeme kam? Na Lipno. Na Lipno. A s Edíkem? Jo. No tak to bude úžasné. To je naše mimi, že? To je prostě ještě cumal do pusy a... Jak ten on spí v sedě teď normálně. A on mi řezany s tím jazykem na bestě. Edíku, pozdrav! Edušo! No nic, my už jsme tu. Takže nazdar, mějte se fajn. Mějte se rádi.